صوتك. Teraz padlo mi jabko. Vem si ho domů, jestli chceš. Jo, ne. Dobrý. Ne, to si nevemu. Vem si ho, to jsem měl dneska sebou, já jsem ho zapomněl. To je putovní. Nechci. Nechceš, když je pomlácený, že jo? Má disku. Nemá teplínu. Matýsku. Jak jsi veliký? Kuladana. Jak jsi veliký? Jak jsi Yeah.